V následujících minutách budeme mluvit o tom, jaký filmy se letos v létě, jaký blockbustery se letos v létě povedly a jak je možný, že tolik blockbusterů letos v létě neuspělo, ať už byly povedený nebo nebyly povedený. Takže když si to tak nějak vyčteme, já si tady k tomu vezmu malou nápovědu a podívám se tady na ten seznam filmů, co v posledních měsících, řekněme si, že léto trvá od začátku června, ať to nebudeme komplikovat, i když Hollywood jede v podstatě takovou tu velkou blockbusterovou sezonu už někdy od května, někdy snad i dokonce od dubna, nějakým způsobem se to pořád posunuje. Ale když to teda budeme brát od toho června, tak schválně poslouchejte tady se mnou, co všecko už letos stihlo z těch blockbusterů propadnout. Takže Želvy Ninja 2 neuspěly žádným zázračným způsobem, Správní chlapi neuspěly žádným zázračným způsobem, V zajetí démonů to už bylo lepší, Warcraft neuspěl žádným zázračným způsobem, Podfukáři 2 taky zrovna nějak zvlášť neuspěly, Tarzan rozhodně neuspěl, potom tady Doba ledová, ta už na tom byla líp mezinárodně, ale v Americe taky propadla. Potom tam máme Krotitele duchů, ty taky, ať už si o nich myslíte cokoliv, tak neměli vůbec špatné recenze a stejně navzdory tomu v kinech propadly a pokračuje to i tady do srpna, kdy stejně tak Star Trek není žádný výrazný úspěch. Od sebevražedního oddílu se taky asi přece jenom čekali maličko lepší čísla, i když v tomhle případě nejsou úplně špatný. A dokonce měsíce se očekává, že téměř určitě propadne i Ben Hur. Teďka poslední předpovědi jsou, že ten mnoha a mnoha milionový film v prvním víkendu utrží jenom 12 milionů, což je prostě naprostá katastrofa. Kde se všechny tyhle ty, a ještě jsem určitě zapomněl na Den nezávislosti. Mám pocit, že jsem ho přeskočil, tak to byl taky obrovský propadák, snad za 200 milionů dolarů. Kde se všechny tyhle ty nezdary berou, proč k tomu dochází? Velkým důvodem je určitě strašná přesycenost trhu. Když se na to podíváte, tak v podstatě v každém týdnu tam máte jednu, někdy dokonce i dvě velké pecky. Ten trh je nasycený, nemá na to kdo chodit. Lidi se navíc už letos poměrně nasytili začátkem roku, protože už někdy od ledna, dubna, března měsíce na přeskáčku se tam cpaly filmy jako Deadpool, Jungle Book, Batman vs. Superman, Captain America. Prostě ty lidi se uspokojili už v začátku toho roku a když přišlo to léto, už prostě neměli takový zájem do toho kina chodit, zvlášť když těch filmů bylo moc a často nebyly nijak valný kvality, nebo popřípadě ty filmy měly relativně průměrný, lehce nadprůměrný hodnocení, ale všechno jsou to pokračování, restarty. Z nějakého důvodu už prostě ty diváci nemají zájem to znova zkoušet, platí to zvlášť zase v té Americe, která je, protože tam ty filmy potom teď přicházejí, tam je to publikum o kousíček napřed, tam už to publikum tyhle ty filmy odmítá, zatímco na mezinárodních trhách se to ještě jakž takž drží a ty mezinárodní trhy to nějakým způsobem zachraňují. Uvidíme, jak dlouho tenhle ten trend bude ještě vůbec moc trvat. V dalších letech jsou tam ty termíny, ty volné termíny ještě nabitější. Ať je to rok 2017, 2018, začíná to už v podstatě od března, takže je možný, že tato situace se bude jenom zhoršovat. Originálních filmů nepřibývá, ale přibývá těch velkofilmů. Hollywood se v podstatě bojí dávat do kina jakýkoliv menší filmy. A lidi v nějakým tomhletom začarovaném kruhu stejně čím dál tím víc utíkají v televizi, kde najdou takovou tu řekněme sofistikovanější zábavu, různý dramata, menší thrillery, menší komedie, tam se ty lidi v podstatě dostatečně uspokojí, ta nabídka je teďka strašně široká, ať už jde o nabídky kabelových televizí nebo streamingových služeb, jako je Netflix, Hulu, Amazon a tak dál. Nemluvě samozřejmě o tom, že ne všichni už dneska jenom chtějí koukat, máme tady videohry, sociální sítě, Pokémony a tak dále a tak dále. Takže celkově ta návštěvnost kin klesá,
má to nějakou spojitost taky nejen s touhletou, nejen s tímhletím vyhledáváním té nový zábavy a tou nabídkou těch filmů, ale určitě taky se zrůstajícím stupnem, který je o rok od roku vyšší, a co si budeme povídat, za tu úroveň té projekce, kterou často nikdo nehlídá, je to rozostřený, kecaj vám tam do toho nějaký 12-letý děcka do toho filmu, kdo do toho kina pak má chodit, je to asi docela pochopitelný. Tak jsem si tady tak trošku zanadával, takže určitě v komentářích dejte vědět, jak to vnímáte vy, jestli vás nabídka kin láká, jestli, když už vás to kino naláká, jestli vám to potom stojí za ty peníze do toho kina vyrazit a jak to prostě máte.